Položka engine je zřejmě pro tento typ her mírně důležitá, položka dialogy, shoda žánru. Hele, takže koukneme se, máme horor. Obávám se, že horor nemáme, nemáme horor, to mě docela mrzí. Tak uděláme to vězení. Právě jsme se dozvěděli, že prodej nedávno vydané hry Tarantino po 20 letech od Ponožka Software přesáhla 5 mega. U konkurence byly vypozorovány žárlivé poznámky. Já za to nemůžu. Mnozí odvony očekávali oznámení nové konzole dříve, než Micronov na trh vypustí Inbox Next. A dnes se tak stalo. Do tradičního pojmenování značky PlaySystem ponese nová konzole číslo 5. Ojeje. PlaySystem 5 připomíná původní PlaySystem 3 a vyjde později příští rok. To by mě zajímalo, kde to tady vývojáři Game Day v Tycoonu, jako, kde na to přišli, že by to mohlo být něco takového. Jako proč ne? Je asi fajn si zavzpomínat na starou PlaySystem 3, ano. Aha. Ponožka Software vydali další nezapomenutelnou hru. Hra na hráče reaguje natolik autenticky, že občas zapomenete, že je to jenom hra. Tarantino po 20 letech si své přední příčky v žebříčcích opravdu zaslouží. Díky, chlape. Tak co tu máme, co jsme to... Jo, realistické. To... Hej, neškrabat. Máš vši? Jestli máš vši, tak letíš. Ne, samozřejmě, že ne. No, honem. No tak dělej. Dobře. Tak. Co my uděláme? Uděláme další hru? Co uděláme za hru? Uděláme vězení. Akční simulátor, to bude ptákovina. Akční hej, to je blbost. Uděláme... Ne, počkej, jak to bude? Bych spíš udělal něco jako romantického, víte, jak to tam mají s těma mídlama. Já nevím, adventura... Akční adventura z vězení. Tak jako máme peníze, takže si ten můžem si to dovolit, jako prodělat na tomhle, proč ne? Dobře, náš hlavní hrdina bude zvedač mídel. A bude si to náramně užívat. A bude to asi spíš pro dospělé, hele. Tak. Dobře, ježišmarja. No. Samozřejmě příběh, bude hlavně o příběh. Módy, ano, lidi si budou moct dělat vlastní cely a vývoj postavy bude si moct upravit hlavního hrdinu podle sebe. Akční adventura, takže engine bych dala hrát, no a to prdele, zase nevím, co bych tady. Příběh a dáme to takhle nějak, asi zhruba nevím, absolutně nevím teď. Uděláme marketingovou velkou kampaň. A odpalíme turbíčka. Micronov dnes vydávají svoji nejnovější konzoli Inbox Next. Zdravím. Nazdar. Jaká jsou vaše očekávání? Na pytel. Není zač. Tarantino po 20 letech, to je krávo, nám to vydalo. Vydělalo přes 100 mega, no, to je pěkný, to je pěkný. Ty, ale takový kousíček a mohli jsme mít, já teď nevím, jestli je za to ačí, za 10 milionů kopií. Myslím, že jestli se nemýlím, ale teď fakt jako nevím. Tak říkám, půjde tam o příběh samozřejmě. Ano, ptáčku, líbí se ti ten nápad? To seš hodnej. Budu tam společníci. Dialogy, design úrovní, ty si umělou inteligenci místo Erika.
Tak. Orchestrální soundtrack u těch scén to vyšlo. Bohaté příběhy pozadí samozřejmě. Takže design. Design asi dáme. Fajn. Grafika být nemusí moc. No dáme to tak se stejně se zvukem. Takhle si to nějak přeberte, hoši. Hoši a dámo. A dáme prostorový zvuk. A je to takové autentičtější. Ježišmarja. Dobrý. Oni dnes vydávají svoji nejnovější konzoli PlaySystem 5. Mě zajímalo, jestli na PlaySystem 5 bude nějaké Bloodborne 2 nebo nějaké nové Dark Souls. Ta je vlastně veliký stánek na G3. Ojej, to je chyb, to je chyb. Máme dost výzkumových bodů, to je fajn. Tak, jak to vypadá na G3? Mega a půl skoro. A jsme 14. Pěkně. Ještě ty chyby nějak doladíte, jestli tam budou. Jo, jasně, že tam budou. Ještě oby ne, že jo? Zájem je vysoký, už ale klesá, takže to dokončíme a dobré vedení, výborně. Když se tady chce zase chlap přidat. Tak a vy běžte teda na dovolenou. Poslat na dovolenou. Op, sakra. Oj. Vězení, adventura, akce jsou skvělá kombinace. Dobrá hra. Nádhera. Tenhle si nad tím musel rozplývat doma. Velmi dobrá. Já si myslím. Tak. 7-5, no. Dobrý, to není špatný. Vidíš, ty budeš tady vyzkoumej něco zajímavého. Žádné načítací obrazovky, dynamické prostředí, kooperativní hra, vývoj schopností. Já to vidím na to dynamické prostředí. Právě jsme se dozvěděli, že prodej nedávno vydané hry zvedač mídel od ponožka softu přesáhl 1 mega kopií nebo kusů. To je úžasná zpráva. OK. Tak a my si uděláme zakázku. Tohle je fajn. Zase nestihnem, co? Nevadí, nevadí, aspoň budeme mít z toho pár bodů výzkumových. To jsem je moc přecenila, tady ty lidi. Co se dá dělat? Hra s nové téma. Mhm. Tak vytvoříme nějakou malou divnou věc. Malou. Co to bude? Já nevím, máme školní simulátor? Asi nemáme, co? Jenom na počítač bych to dala. Simulátor, tak jo. Dáme simulátor, dáme střední. Dáme střední, nový engine, šep to tam. Nebo spíš dáme ředitelky, protože řekněme si to upřímně, naše ředitelka na průmyslové škole byla příšerná. Tak příšerná, že jí věnuju hru v téhle hře, cože? Ale jo. Tak. No, 3D grafika samozřejmě, ať je to autentičtější, tady si zapneme turbíčka, dobrý. Tak, hratelnost, jasně, engine, jasně, úkoly vůbec nepotřebujeme. Dobře. Tyjo, to nějak letí, tyjo, dobrý. Neškrábej se na hlavě. Měla inteligence, obzvlášť ta ředitelka bude hrozně inteligentní. Tak,
Jo, to nepotřebujem. No, vem si to, prosím tě, ty to zvládneš. Já ti věřím. Ale tam jsem to měla snížit, nevadí. Uděláme velkou kampaň, ať všichni o té ředitelce ví, protože to je naprosto příšerné. Ne, fakt, nikdo ji neměl rád, ani učitelé ji neměli rádi, kvůli těm jejím kecům a názorům. Ale radši ticho. Tohle vůbec nestojí za řeč. Tohle bude stačit. Nebo dáme ten orchestrální soundtrack. Jo, dáme, to bude takové dramatické. Bohaté příběhové pozadí. Ne, virtuální ekonomika, jasně. Tu ekonomiku měla fakt zmáknutou úplně blbě. Tak, dejme tomu. Jo, dáme to. Můžou to mít i na těch 3D brýlích, takže se z toho posadou všetci. Tak, chybičky najděte, hoši. Honem, honem. A ty už jsteš na dovolenou zase, jo? Vy chcete oba dva. No, proč ne? Vy pojedete spolu, co? Prokoukla jsem vás. Ještě nějaké chyby? No, dobrý, ne? Tak, stačí. Nový rekord. Ojeje. Dynamický svět. Ale ještě než půjdeš na dovolenou, tak to něco vyzkoumej. Žádné načítací obrazovky, dynamický svět, kooperativní hra. To je těžký. Dáme... No ne, to ne. Pokročilá řeč těla, prostá řeč těla. Máme hru online. Ah jo, recenze. 8, super. Vás bavila vražda učitelky, já se nedivím. Hratelnost jim posloužila velmi dobře. Výjimečná hra. Asi se vcítili a zavzpomínali na své školní časy. Ty běž na dovču, ty vygeneruj zprávu o hře. To je dobrý, to je super. Právě jsme se dozvěděli, že prodej je nedávno vydané. Jo, jasně, překročilo těch 500 tisíc. To překročilo 1 mega. Ty vole, kolik máme těch fanoušků, to jsem neviděla. To je fajn, to je definitivně fajn. Jsme čtvrtí v pořadí, ty vole, to je normálně hit herní. Pokud zatím nepatříte mezi fanoušky Ponožka Software, po zahrání jejich poslední hry Vražda ředitelky, pravděpodobně budete. Jen málo kdy jsem viděl tak citlivé ovládání, opravdové potěšení ze hry, já si myslím. Bude tam totiž spousta typů vražd, budete mít na výběr, můžete použít kružítko. Co tam tak používáme? Můžete jí zamotat do soustruhu. Ne, to bude hodně morbidní. Dobrý. To nevadí. Bude to začtverečkováno, možná. Ale bude to speciální patch, kde si ty čtverečky budete moct jakoby zrušit. Co tady ještě je? Tohle je za 40 bodů a... To spíš uděláme ještě nějaký, dáme nějakou zakázku. Tohle třeba. Čím 80 bodů. Asi. Ty jo, 344 mega. Jo. To řím, můžete najít zakázku ještě. Nějakou, no, tahle je pěkná. To asi nestíhne, já jim odpalím turba teďka na chvilku. To nepomůže. Tak nevadí. Nevadí. Děláme velký stánek samozřejmě. No jo, tak co už. Full motion video, interaktivní příběh, morální rozhodnutí zní dobře. Pak je toto pokročilá řeč těla a tak dál, to je taky fajn věc, ale já jsem teďka pro tohle.
Tak. To, tak ukaž, jak dopadla G3. No, mega, tu, mega 6. A jsme... Byli jste zvoleni stánkem roku. Gratulace, jsme první. Nice, pěkně. Tak, uděláme ještě nějakou hru. Co tady máme? Máme tu... Alternativní historie. Adventurní... Co to bude? Ne, to asi nic. Dáme prostě adventuru z alternativní historie. Bude to na Play System a na PC. A bude to... Takhle nějak to vidím, to by šlo, ne? Dáme akorát střední asi, anebo dáme velkou. Jo, velkou 2D adventuru, ne, dáme střední. Je takový blbý. Fajn, takže jednoznačně příběhy. Jo, moment, já zase tady dělám ptákoviny, jako vždy. Vývoj postavy není potřeba. Podpora módu taky nebude potřeba. A hra pro více hráčů taky ne. Engine. Tak jinak, jak vám to rozvrhneme? Ty si vem engine. Ty si vezmeš hratelnost. A ty si vezmeš příběhy. Máme si marketing, jenom nějakou menší kampaň. Jenom. No, peněz máme dost, že jo, ale i tak. Na inteligence dubbing, vytvené to. No, to nemusí být úplně. Tak, vem si dialogy, ty si vezmeš umělou inteligenci. A si vezmeš ten design, jo. Sice nic moc to turbo, teď jsem to... No, ta jedna, zbytečně jsem toto. Tak co už. Design, grafika, zvuk. Dáme jenom soundtrack obyčejný a bohaté příběhové pozadí. Ty si vem zvuk. A ty si vemeš grafiku. A já si vezmu design. Teda paní Filoména. Zájem o to by byl docela, se docela divím. A... Co teda teď? Za 2 měsíce stáhnou Play System 4 z trhu. To je rychlé, hele, nějaké, ne? Další chyby? Ještě chyby? Pryč s nima. Tak. Jo. Dobrý. Even chce přidat. Školení. Pohlcující vyprávění dubbing s celebritami. Úplně tam vidím toho Freemana. Už slyším teda, jsem chtěla říct. Běž na dovču. A, nestihla jsem, to nevadí. Magor Tesla asi nebude moc oblíbený, co? 6, líbí se mi. Lizin si tady jim posloužila velmi dobře.